dáš na svoji stranu, Aničce dám ty trička, ty dá na druhou stranu. Tak, Páťa dá tohle ještě k mikinám a ke svetříkům. Tak, Anička tady má ještě trika, Páťa ještě mikiny. A zabalíme to do té tašky a odnesem to zase těm lidem, kteří nemají kde bydlet, tak jako to odnášíme. Tak Páťa to má jasno. A obejděte ho, obejděte ho. Tak, teď ještě jednou, opět mám. Teď se budu držet sečně. Nebo teda nikdy to neudělali. Já myslím, že to na premiéra se nebude. Ještě až tak mám to, tady mám. Dělám. To je Milan. To je Milan. Davila. Davila. Já bych si tě podrbala. To radši ne. Fakt, to je nejvázek. Beram se domů. Už asi.